Svatomartinské posvícení v letech den po svatém Martinu a na bílém koni. Bára Tesařová, starostka, jak bylo složité Martina ukecat, aby letos skutečně po létech přijel na bílém koni? No, myslím si, že to letos si nedal tolik říct, aby vlastně jako přijel ten bílý kůň. Myslím si, že už v té stáji hodně kopal, protože tady dlouho ten sníh nebyl. Nějaký úplatek pro Martina neproběhl? Jedině ty svatomartinský koláče, co tady máme připravené, ale to je všechno, nevím, jestli to ocenil. Program je báječný, za náma teď hraje Harry Band, předtím tady byla jiná skvělá muzika, byly tady také Třebusky. A ty běži do Bosna. Je složité postavit program? Program jako takový, myslím si, že tvoříme vlastně z osvědčených skupin, který sem jezdí každý rok. Nicméně snažíme se zapojit letovské tak, aby skutečně od začátku do konce tady zůstali a byli tady s mateřskou školkou, aby tady byli s hasiči, takže to si myslím, že se nám letos podařilo. Někdo mohl mít pesimistické myšlenky, že vzhledem k počasí by nepřišlo dost lidí. Jak jsi spokojená s návštěvností? Já jsem velmi spokojená, opravdu dneska myslím si, že se to podařilo. Jsem spokojená.